tempo é, mas... Jako, že se chcelo dělat. Ne, že to nechci to ne. No, tam si. Dobrá, já. Thank you.
tu. Jestli krásný rozhovor, na kterém zpívali ptáci, tak jsem chtěl zachovat, jako pokračoval dál ten život. Můžou to ptáčkové používat dál. Je to vyrobený z dubu, nahoře je keramická liska, to pítko, dá se to použít i jako trnítko. Ne, já se vše, děkuju, pozdrav. Děkujeme. Další socha, která vznikla na tomto sympóziu, je lovině bohů. No, oni mi tady takhle napovídají sláně. Vidíte, jak oni jsou skromní, schovají se a ještě mě pletou. Takže to je bohyně lovu Diana a tu pro Lečici krásně vytvořil Pavel Vítek. Děkuju. Já bych rád poděkoval vlastně všem z Kytína a
všem z ostatních obcí, kteří sem za námi jezdili a prostě vozili nám strašné dobroty a prostě bylo to strašně fajn, že mohli tady být. A já jsem dostal jednu fotku, kde mě ukázali, kam by vlastně ta Diana měla přijít. Ona se dá zpracovat různými způsoby, ta Diana je to povinně lohu, tak se to všechno podařilo. A myslím, že tam bude prezentovat, nebo že tohle bude náště, prostě příjemný, tak budu uspokojený, budeme ličtí. Ale já jsem Svatá Ludmila do Zahoře. Nebudeme jako mušelnice takový výraz, že bude pozitivní a snad se mi to povedlo. A poprosím, aby nám představila svoji vodní víru, říkám to správně? Říkám to správně, že jsem rád, že jsem to neskazil. A poprosím Zdendu Pekárka, aby si přišel předřít. Dobrý den, jsem ráda, že jsem se mohla zúčastnit tohoto soutěže. A měla jsem takové zadání, že v Trnové mají nově udělaný krásný rybníček, vybagrovaný se pstruhama, průzračná voda. Takže abych tam ta víla tancovala a vydala ten rybníček a přirovala se vám na to v Trnové. Všichni asi dobře víte, kdo to asi je. Je to Kaja Mařík, našim sousedům do Míšku pod Brdy. My když jsme 2014 udělali prvního Kaju Maříka, tak oni byli smutní a my jsme rádi, že bude Kaja Mařík taky i v Míšku pod Brdy, protože sobě patříme sice, když soutěžíme v hasičských kláních, ve fotbale, tak jsme Sparta Slávie, ale víme, že k sobě patříme a potřebujeme se. Takže jsme rádi, že Kaja Mařík bude i v Míšku pod Brdy. Kaju Maříka krásného připravila Jitka Kusová, která bohužel musela včera odjet, ale určitě pověřila někoho, kdo tady řekne pár slov ke Kajovi Maříku. Vítám paní místostarostku Danu Dalešickou, která si Kaju Maříka převezme. Kordy, je to tvoje. Dobrý den, já vás zdravím všechny. Tak tohle jsme nepřipravovali, nevím, co mám ke Kajovi Maříkovi, ale Jitka Kusová musela odjet, je omluvená, protože v Kadani tam u nás na severu odhaluje Johanku z Arku jako znamení na hotelu ve staré části Kadani. Takže to byla důležitá omluvenka, takže vás všechny určitě zdraví. Užila jste s náma, odjížděla vyčerpána krásně. A Kaja Mařík, myslím si, že už další nebude, to už Jitka říkala, že dalšího Kaju Maříka si neobjednávejte. Ty myšlenky si do hlavy nepouštíme, aby jsme prostě tu knížku zazdívali, a naopak. My budeme rádi, že Kaja Mařík bude mít další stopu vedle u nás u sousedy. Takže Kaja Mařík do knížku pod Brdy, Kaja Mařík hlídá příjezd u Kytína. Jsou tady dva. Šporky, pojď dál. Tato lavice nádherná. Poprosím pana starostu z Voznice, aby přišel převzít toto nádherné dílo. Jsme se potkali ráno v pondělí s panem starostou, tak jsem si dozvěděl, že tam působí šachový kroužek. Tak jsem říkal, no tak to budou vlastně zároveň i šachy. Takže masážní lavička, šachová lavička se nazývá tato lavička. Uprostřed teda se můžou zahrát šachy, tam se tam označený políčko. A ty partie by neměly být asi moc tak dlouhý, protože včera jsem zkoušel hodinu na ní sedět a opravdu masíruje. Nevím, jak moc to má kdo rád, ale uvidíte ve Voznici. Takže přeju, aby se lavička umístila. Možná, že najdete i jiný místo teď, když vidíte, jak vypadá. Že nemusí být úplně přímo u té sokolovny. Možná, že bude nějaký další vhodnější místo, ale to nechám na vás, jak si umístíte. Má 9 dílů, pokusil jsem se využít všechny materiál a udělat jí teda opravdu masivní, aby něco vydržela. A když už nás někdo pozve jako dělat sympozium, tak vím, že tam najdu skvělýho starostu nebo starostku, což se tady jako je úplně jasná věc. Moc děkuju Mílovi za to, že tady to v tomhle regionu organizuje a nejen to.
přeju obci Gytín, aby oslavila krásně 700 let svýho první zmínky o obci Gytín, aby se vám dařilo dál, jak se vám daří teď. Takže děkuju za krásný týden. Mějte se. Nová ves pod Pleší. Autor Jirka Němec, pan starosta Jiří Havelka. Pardon, Honza. Jirka Němec, Honza Havelka. Tak, dobrý den. Já jsem teda, když jsem přijel na plac a viděl jsem špalek, který měl 2,5 metru, tak jsem si řekl, že to bude teda malá zvonička. A nakonec mě teda napadnul takový fígl, rozříznout špalek, rozčvrtit ho a takovým fikarým způsobem ho oddělit a v podstatě ten špalek prodloužit. Takže nakonec z toho 2,5metrového špalku se vyklubala takováhle velká věc. Protože já si myslím, že když už se umisťuje něco do veřejného prostoru a vlastně do obecní na návsi, tak by to mělo vlastně komunikovat s okolními domy a s architekturou a vytvářet to jakousi dominantu. Tak to bylo to hlavní, co mě hnalo k tomu vyhnat zvonici takhle do výšky. Peťo, zvu tě sem ke mně a zvu paní místostarostku, aby převzala tady sochu od Petra, která bude připomínat to dnešní výročí a tu spojitost mládí a stáří, aby jsme žili pospolitě dohromady, aby jsme fungovali dál jako naše vesnice. Když se nad tím zamyslíme, je to jenom krátký časový úsek, kdy my vlastně tu naši vesničku spravujeme. A těch 700 let, to je hrozně dlouhá doba, která vlastně nás morálně zavazuje k tomu, aby jsme dál pokračovali, aby i po nás mohli dělat další oslavy. 800 let, 900 let a tak dále. Takže předávám slovo Péťovi, aby nám představil svoje dílo. Miluško, ty pojď převzít sochu. Děkuju, dobrý den. Jmenuji se Petr Vacovík a je pro mě velká čest. Když jsem slyšel zadání mládí a stáří, tak mě napadla ta myšlenka stvárnit to jako takovou prastarou pravěkou pohody, jakoby vymačkanou z hlíny. A do toho tam má ten kovový prvek tý svatozáře, který má symbolizovat i zároveň kruh tý jednoty a od mládí až po stáří, kde ta vouta je nejdokonalější. Jakoby se za zády tý bojně si to všechno zase vracelo a opakovalo. Ta socha je ze dvou materiálů, z kovu a ze dřeva. Já bych chtěl poděkovat všem lidem, když se podělili na té organizaci, bylo to moc příjemné, skvělý, děkuju. Sochařské sympozium, takže nějaké rozpátky, že to teda i si udržíme a že se vždycky, nebo i v okolních obcích sejdeme a je z toho vždycky tak úžasný setkání. Jak těch obcí, tak vás dokážu. Tak to úplně. A hlavně bych chtěla poděkovat celé té partii. Děkuju moc krát. Vždycky úžasná atmosféra, vzniknou svou krásná chvíla. Přeju všem hezký den. Takže ještě jednou prosím velký potlesk pro Petra. Já mu děkuju za tím, že se zavrká takové krásné dílo té dnešní slavnostní chvíli k tomuto okamžiku.